Molekuly vody říkají, zavoláme na pomoc pana učitele, on má takový speciálního kamaráda, kterému se říká hřebík. Přijde hřebík na pomoc a říká, co se tady děje, potřebuje někdo moji pomoc? Takže, ano, tady se nám má návštěvu molekuly vody, ale molekuly vzduchu se už tam tlačí a nemůžou dovnitř. Hřebíku, prosím tě, udělej tam trošku cestičku těm molekulám vody, aby jich trošku utekly pryč a vzniklo tam místo pro tu vodu. Dokud tam nebude místo pro vodu, tak tam žádná voda nemůže vtéct. Tak přišel ten hřebík a říká, dobře, zkusím tady nějakou dírečku udělat. A tady to vypadá, tady to půjde, udělám tam dírečku. Já! A už utíkají molekuly vzduchu pryč a udělali místečko, protože pan hřebík udělal dírečku, aby ten vzduch mohl utéct pryč. A zazvonil zvonec a pohádky je konec.